Dobrý. Panda, já budu točit. Bylo by to tak si jako vyvinuté. Ne. Ještě dědo. Ještě tady ten mužík. Ještě. Jo, a tenhle, ano. Nebudeme vidět, co jsou. Musíš tam pořádat, co jsou. Dobře, a jako musíme mít lepší než ženský, že jo? Pocátě, co? Ale děda. Počkej, dědové jdou do prostředa. Ještě byste počkali 5 minut. 5 minut. Tak počkej, co? Já jsem počkal záchodně. Jo, se přemýkaj. No ne, přemýkaj. Kuraj. Ne, děda. Kouřej! On má kozy. Nekouřej. Tak pojď, Fandel, pojď. Fandel. Pojď, Fandel, pojď. Mami! Tati! Míro! Tati! Ale neprodlužujte to, jedem. Míro! No tak jo, tak jedem. Pojď. Tati!